řadě zemí, včetně České republiky, dnes rostou preference nacionalistickým stranám. Tyto strany oslovují v hojné míře jak nevoliče a nevoličky, tak i občany a občanky, kteří do nynějška volili levici. Daří se jim to zřejmě i proto, že program řady z nich, například české SPD, francouzské národní fronty nebo rakouských svobodných, má v sobě i prvky sociální politiky. SPD, kromě nenávistné rétoriky, láká voliče i na důstojné důchody, silný zdravotní a sociální systém či na zrušení soukromých exekutorů. Ve svém programu skloňuje pojem sociální solidarity. Sociálně politické prvky jejich programu však nejsou pro všechny. Jejich solidarita se umezuje jen na vyvolené, na ty se správnou barvou pleti, na příslušníky jejich národa. Strany jako SPD, Národní fronta a Rakouští svobodní vycházejí vstříc lidem, jejichž sociální situace není uspokojivá a kteří oprávněně žádají sociální jistoty. Současně však vytvářejí nepřítele z těch, kteří jsou na tom často podobně. Že tato politická strategie není ničím jiným, než velmi účinným způsobem, jak se dostat k moci, dokazuje například činnost některých politiků SPD, v níž se vyjevují jejich skutečné hodnoty. Poslanec SPD Kohoutek vydělává na nelegálních nebankovních půjčkách. Jeho kolega Volný profituje z ubytovny pro lidi ze sociálně slabší vrstvy. Těmto lidem nejde o dobro široké společnosti, ale jen o své vlastní zisky. To, že lidé, kteří se v posledku uchylují k volbě nacionalistických stran, cítí nedostatek sociálních jistot, je skutečný problém. Na tyto lidi je potřeba myslet a nabízet jim sociální politiku, která není podmíněna původem nebo barvou pleti. Solidarita si nemá klást podmínky. Každý člověk, bez ohledu na to, kým je, má právo na důstojný život. Je potřeba hlasitě prosazovat hodnoty sociální politiky pro všechny. Je potřeba všemi prostředky bojovat s nacionalistickým diskurzem, který nyní v Česku ovládá veřejný prostor.